Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu se mnou. Čus. A máme tady escape a budeme utíkat od fakt divného týpka, jako fakt divný, jo, můžete si toho všimnout. Já dám plate, dám normál. Že hard si myslím, že pro mě by zrovna nebyl. A máme tady asi očividně strašidelný dům. Vypadá to tak, no. A divný kluk tady dole. A opět jde tady do nějaký... To pak? Oh, propadnou si dolů. A jo, až teď. Já jsem to Ečko dával teprve teďko, no. Dobře. Není tady hudba, nebo aspoň já ji neslyším. Takový jenom dunění. A my jsme teprve až teďka podle mě na začátku. Počkej, mini crazy. Oh. To si můžeš koupit za 500 robuxů, ježišmarja. Očividně, a máme tady velký medvědí pasti. Ty kráso. Ježiš, ne, fuj, tam je taková dlouhá. Ne, maminko, pomoct, fuj. Už tam je, je tam. Je. Neslyším žádný zvuk, takže to je možná víc děsivější, že neslyším, jakože po mně jde, nebo tak, ale bylo divný, jak jsem měla tu kameru v něm. On se takže jenom smál. Já to teda neslyšela, mám to už tady víc nahlas, ale fakt skoro žádný zvuky neslyším. To je zvlášť, teď nic není, jo. Dobře, tak ty moc nebuď u toho mikrofonu, že to bylo se až moc nahlas. Okej, No, dělá by se celkem sem nějaká hudba. Je. Yeah. Dobře, já i Radikál jsme spadli. Jo, viděla jsem. Hodila by se sem celkem nějaká hudba, takový jako potemnělý bych řekla, že to tady je. Máme tady, tady jsou nějaký dveře, něco? Ne, tlačítko tady máme. Jdeme nahoru. Já jsem konečně předělal tam tu lávku. Ježiši, to bylo tak jednoduchý, ale opět jdeme nahoru. My jsme spadli nejdřív a teďka vlastně vyjíždíme někde nahoře, nebo nahoru, někam, někudy, já nevím, kam se dostaneme. Jo, nějaký výtah. Zase jako blíž asi k tomu divnému. Proč jsou tady velký pavučiny, že to bude nějaký obří pavouk? Snad ne. Ne. Očividně tady fakt hodně, hele, checkpoint, to je fajn. Hodně lidí tady chcíplo. Oh, a jo. Tady fakt hodně koster. Ty krásy, já nechci pavouka. Je tam? Co je? Jo, on je za náma! Jo, a já si toho nevšimla. Ježišmarja, já taky ne. Zabil tě? Jo. Takže vlastně ve finále ty musíš být prostě jako rychlá. Jo, a hlavně se nezamotat do té pavučiny, že jo? Já teďka snad skočila do každý úplně. Jo, trochu, já už jsem dole. Ne, že ne, trochu mi to připomíná teďka z toho, jak jsme teďka hráli Survive the Night. Tak ten týpek, co tam je novej zabiják. Jo, ten to není. Ale je tomu to trošku podobný. Jestli chceš, já tu minihru najdu. Ne, to je dobrý. To je dobrý, ale je tomu trošku podobný. Ježišmarja, tam je prostě kousek dřeva nebo něčeho a já jsem, no. Jo, jde to nahoru a dolů, okej. Okay. Jo. Dobrý, tohle věde zase nahoru. Mám to. Ježišmarja. Dvakrát rozpad. Maniak, je to černý? Ježiš, ta láva jde nahoru, no to ne. Počkej, to jsme si nedomluvili. Jak je to tmavý a jak jako dneska svítí sluníčko, tak prostě zase prd vidím, jo. To je můj problém. Nevadí. Proč je tady taková tmavá tam? Já jsem zase spadl do lávy. Ježíši Maria, jsem teďka vypadá to trošku jak kost. Já jsem jako dneska úplně mimo, jak to tak vypadá, já vůbec neumím skákat dneska. No, očividně. Aha, tady je rádio. Rádio? Ježišmarja, tady lítají, limitujou věci. Dobře. Jako, na féra limitujou. Ne! To jsme snad v Harry Potterovi? A jo? Možná trošku. Takový zajímavý zvuk. Jo, bože, oni mají ty koily. Když tamhle nahoře. Exit, tam určitě exit nebude. No, taky si myslím. Tady naštěstí, jak nás to hraje teďka hodně, tak je dobrý, že nám můžete následovat ostatní. Vážně jsi spadnul. Jo, já jsem nečekal, že to bude takhle, že to musím dojít sejít znova, ježiš.
celkem fajn, že nás to hraje fakt takhle hodně, to se jen tak nevidí. Jo, no. Ale co to bude dál? Kurňa, já jsem spadl znova, ježiši! Mendo. Je! Yeah. No, dobře. To tady. Ne, nic. No, to konečně. Ti. Jak to mám přeskočit, VTF? Co? To páté, prosím, jo? A co skáčeš? No furt jedno a to samý, ten most. A jdeš jenom po těch deskách. No ano, ale tam je jeden den... Díky, a vidí, ona se... daleko. Ježišmá, ty jsi pak vocas. Ona se co? Posouvá. Aha, tak to mě se za celou dobu teda neposunula. Spíš si z toho nevšiml, ale ona jezdí sem a tam. Ok. Tak to počkej, tak to musím... Jo a jo, až teď ježiš, to vidím. Tebe. Ale no tak, ježiš, tak jsem z toho neviděl, no. Ježiš. Nesměj se. Já si ještě tady počkám, tady. Tady si ještě na to počkám, že Ben dostane ještě určitě rage tady. Já to seru. Ok, takže mám jít sem. Co? Jak to dík, ona ta holka přímo přede se teďko propadla? To je za tam jenom pořádně nedoskočil. Teďko ona tam... Hej, a co to je za kravinu, fakt? Já se teďko dvakrát propadnu a ty lidi přímo přede mnou se tam nepropadli. Tak třeba to máš jinak? Tak to by mě třeba vůbec nenapadlo. To je kravina. Ale já to měla tak jako holka, že jdeš doprava, doleva, doprava, prava. Aha. Tady opět za náma někdo běží, že to je taková divná... No, myslím si, že za náma asi ne, Maki. Dobře, on se tam z ničeho nic objevil? Jo. Ok, takže do prostředka nechoď ty. No. Ne, to je green light, red light, green light, stůj. Jo, aha. Ok, tak to by mě nenapadlo. Protože to je červená, zelená, že jsem si to teďku všiml, jo, že jo? Já si to taky pak všiml. To bych musela ještě ty vole skákat. Kurňa! To je vřití. Stojím. Tohle bude hodně zajímavý, no. Teď mám zelenou. Už? Jo. Ale jo, celkem to, jako dlouho. Ono to kliká. Podle toho klikání. Aha, aha, podle toho klikání, ano, přesně tak, tyjo, ale jsem to teďka šla dál, i když se neměla. Jo, mám to. Já radši stojím. Kdyby náhodou, a radši stojím, kdyby náhodou, prostě. Jsem tam. Aha. Já snad budu teďka. Jo, mám to, fuh. Dobrý, co dál? Tady do tohohle asi? Do malý skrýše. Okej. Okay. A tady to, jo, potřebuju klíč. No, no, no. A jako dostane klíče. No to nevím. Fakt, jo, musíš klikat jo, na ty, ty musíš, jo, už to mám. Mně nenapadlo, že musíte klikat, abych čekala, že tam bude to Ečko, že jo. Já taky právě, jsem si říkal, že kde my to jsme je, jsme zase sakra. Tady nahoře. Jo, mám klíč. A co tady nahoře? Kde nahoře? A jo. Tak, no počkej, teď ten exit je zelený. Protože máme klíč. A předtím nebyl? Předtím byl červený. Fakt? Jo. Okej. Okay. Teďka nás to opět checkpoint, takže nás tady, ne, teďka nás to nahání. Zase jedem někam nahoru. Vypadá to. Dobrý, tak jedem nahoru. To dopadne blbě, teďko si myslím. Myslíš? Očekávám. Jako celkem dlouhá šachta, kam jedem, tak nevím, trošku se obávám toho. Ale tady nahoru, musíš vylézt. Jo, dobrý. Jo, tady je díra, jo. Ty vojko, že jste si ji vůbec všimli. Já totiž na to vůbec nečuměla. Ježiši. Já bych takhle jako jela, taková ta hudba ve výtahu. Už tam budem a pak taky to vás to sešrotuje nahoře o ten strop. Bože. No. Kanál je tady teda, jo. Jsou tady krysy. Ty krysy ti dávají damage. Takže se vyhybej krysám, jo? Mhm. Mně byl zelený hnus, který jsem chtěla přeskočit, ale očividně ne.
Do prčíc. Nemám skákat. Pohodě, to zvládnu. Věříš si, jo? Jo, věřím si. Teďka čekám, ano. A teďka skáču. Kryska. Kryska, skáču tady. Krysky, ahoj. Já vás mám ráda. Sakra, jedna mě hitla. Půlku mi hápek vzala, to je celkem dost. To je celkem dost. Ježíš. No teda. Kde jsme teďka? Vidíš na ho. Na hřbitově. Bude za náma zase. Ne, vždyť on je strašně rychlej. Kurně, ale on se spavne. On se to no. To je super, no. Jo. Takže teďka běží za náma. Ano. Pak se portne. Ano. Kurňa! Ty vogo, jak to máte udělat, když se spavne před váma, vy nemáte kam zdrhnout? Taky nevím, no, jak to udělat. Dobře, tak poběžím na druhou stranu, třeba mi to půjde líp. Už to mám deprese. The fuck? Jo, zase se portnu přímo přeje mě. Ne, už jsem skoro na konci, nevím, kam mám vylíst, ale. Nahoru přes to! Mám to! Oh, ty vogo, fuj! Máme to! Konec? Jo. Jo. Wow, tak tenhle konec byl fakt hroznej. To jsem ráda, že to díky bohu do jiných escapeů nedávají, že běží jenom prostě jedným směrem a čus. Tady jak se to teleportuje, tak to bylo fakt mega naper. Jinak to vypadá, že asi týpek bude asi dělat nějakou další hru, takže když to půjde zahrám. Očividně, fuj. Musím si jít dát pití. Doufám, že se vám tohle líbilo, mě teda ne, fakt to bylo hnusný, budu mít asi noční mury z toho. My se uvidíme do určitě videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.